Ahoj, já jsem Anastázie a teď jsem dostudovala elektrikáře v Nové Pace. Představuji tu svou práci, to, co jsme vytvářeli ve škole. Ráda inspiruju další lidi, třeba i holky, že vidějí, že i holka může dělat elektrikáře. Do Maker Fairu jsme se zapojili tento rok ve Vrchlabí v rámci společenské odpovědnosti vůbec poprvé a jsme za to velmi rádi, protože Maker Fair je skvělá akce, skvělá příležitost, která vlastně propojuje zvídavé a kreativní lidi.